Tak, a máme zde posádka číslo 1. Připraví se ke startu teď. A máme zde kiláček Serefeny. Třetínka Cup 2015. První posádka. Připraví se posádka číslo 2. Za 10 vteřin budeme startovat. 5, 4, 3, 2, 1, před. A už tady máme korzárky. Připraví se posádka číslo 3. A Za 10. 5, 4, 3, 2, 1, před. tak, nasadili tempu zatím zvolna, ale mají dvě lodě před sebou. Tak uvidíme, jestli budou stahovat. Vítězky 200metrové tratě. Zkusí zaznamenat double. Uvidíme. Monika Tůmová ze Svitavy, jedna technická. Monika Tůmová ze Svitav. Může se prosím dostavit na generální štáb, děkujeme. Po písničce, dámy a pánové, budeme losovat s autosalem Hyundai Boskovice. Musím vybrat jednoho z vás, který se zastavil do dětských vozidel, i desítky, dvacítky, i víc dvacítky. Odpověděli jste nám na jednoho otázky. Tady máme první dvě posádky, vodářky. Výběr jednoho z vás, který získá auto na víkend, konkrétně někdy 30. Za vodářkami korzárky. A už to máme naše Teď děvčata. důležitá informace, doufám, že poslouchají všichni kormidelní svých posádek, který pojedou na 1 kilometr. Startuje se mezi bojkami 2, 3, to jsme viděli, projíždí mezi ně. Pak se udělají ty šesti boje a závěrečná jízda poprosím mezi bojky 1 a 3 výjíždět, jo? Do finále nikoli mimo, ale do prostoru mezi bojky 1 a 3. Děkuju. Rozumím tomu. Díky. Takže teďka to obkroužíme a potom, jak pojedete do finále, to znamená ještě jedno kolo, vyjíždíte dovnitř mezi boji 1 a 3. Ano, děkuju, kormidelníci. Vypadá to, že korzárky dojíždí. Tak já děkuju. Dámským posádkám, pohodářky, korzárky a Serefena. Jsou pěkně natlačení na sebe holky, tak jsem zvědav, jestli teď při další otáčce dojde k nějakému předjetí, ale samozřejmě tím Serefena pěkně stavuje. Neviděl bych Korzárek. No to tě stříhlo. Všechno dovnitř, 7 minut kiláček, orientačně 5 minut, vidíme podle prvního času. To tak stejný, no. Tak prosím vás, aktuálně poprosím posádky, aby se nám chystali, protože budeme mezi na střídání stráží. V jedničce nám pojedou černohorští draci. Ve dvojce úřední Šiml, ve trojce Krakatice, ve čtyřce Letoplast
v 5 Bota a v 6 občas na dně. Černohorský draci, území Štěmno, Krakatice, Letoplast, Bota a 6 má občas na dně. Děkuju. Už jim trošku dochází, je vidět. Ale no, myslím, že dotahují. Tak budeme jít nebo to bude následovat hlasování, že budeme připomínat posádky, pojďte prosím kolům, na děláče, Černohorský draci, jednička, území Štěmno, dvojka, trojka, Krakatice, čtyřka. Jdou po nich, je to dobrý. Občas na dně, děkuju. Dají je. Tak pozorujeme do finále, holky, pojďte, ještě to dáte, 100 metrů, nestavej, pojďme, 80. Pohodácky drží svoji pozici výborně, stejně tak jako Kozáky a tý se Rebeka trošičku stál. Ale řekl bych, že to bylo hodně neznatelný, takže uvidíme jak vás. Pojďte pohodácky, ještě kousek, jedem. Pohodácky hotovo, díky. Krásně oblečené korzárky jsou taky doma. A poslední pár záběrů i tým Serefena z Blanska. Děkujeme, holky, hotovo. Tak, já vám, holky, děkuju, krásný. Za chvíličku si řekneme časy a poprosím vás otočit, kormidelníci, otočíme to. Děkuju vám. Ať to vypádlo, je to lepší. Ať to mají za sebou. A my jdeme hlasovat. Tak, já už tady vidím Aleše, našeho startéra, Simčus a Autosalon Hyundai Boskovice s krásnou voňavou krabičkou, plnou vašich vyplněných dotazníčků, které jste tam těch vozidel české výroby Hyundai z Boskovic, Autosalonu. A teď prosím vás, já poprosím